Zdravíte tě, milí diváci. Dnešním hostem je bylinkář Vláďa Vitásek. Ahoj. Ahoj, srdečně zdravím. A případné diváky a přeji krásný bylinkový den. To je hezké přání. A my se společně podíváme na léčivé rostliny měsíce května nebo začátku června, říkám to správně? Ano. Koncem května, začátkem června začíná přibývat spousta léčivých rostlin. A určitě máte pro diváky nachystané nějaké rostlinky z vaší zahrádky? Ze zahrádky a něco i mimo zahrádku. Má zahrádka, ale tam by se všechno nevyšlo. Tak já myslím, že můžeme klidně začít. A teď je to na vás, jakou bylinku si vyberete. Takže ono koncem května, začátkem června je už spousta bylinek na sbírání. Typicky nejhojnější bylinkou je pelíněk Černobyl. To je pelíněk, který je nejhojnější. Užívá se ve formě nálevu, pomáhá při problémech se žaludkem, vně se používá do koupelí při revmatismu, takže když něco špatného sníme někde na hostině, tak si můžeme tady z tohoto pelíňku udělat čaj. Jinak tady ten pelíňek historicky, jako se používají pelíňky a šalvy jako vykuřovadla, tak u pelíňku Černobylu tento již byl nalezen v jeskyních pravěkých lovců mamutů, kde to používali jako vykuřovadlo proti zlém duchům a proti nemocem. Další pelíňek, který u nás roste v přírodě, ale celkem je vzácný, tak je pelíňek pontický. To je pelíňek, který je úžasný v tom, že pomáhá na játra, na žaludek, potom tomu říkám ženský pelíňek, že pomáhá regulovat, upravovat menstruační problémy. Podobně jako indiáni mají severoamerický pelíněk chladnomilný, tak v naší přírodě máme pelíněk pontický. Krásně voní nádherně, neobsahuje tujon na rozdíl od pelíňku pravého. Pelíněk pravý by se měl používat po lžičkách, ten tady sebou nemám, ale tady ten pelíněk právě ten tujon neobsahuje, takže je daleko vhodnější. Jinak jeden z nejléčivějších pelíňků, co se pěstuje, tak je pelíněk zvaný boží dřevec. Odborně se nazývá brotán. To je pelíněk úplně vynikající, ten nemá žádné vedlejší účinky, užívá se ve formě nálevu, pomáhá na žaludek, má močopudné účinky, působí proti ledvinovým kamenům, odstraňuje z těla střevní parazity, je výborný repelent proti hmyzu, takže když ho zavěsíme do místnosti, tak odpudí zavíječe a potravin a šatní moly. Tady ten pelíněk jako je trošku problém zehnat, že co se prodává, tak to není přírodní pelíněk brotan, ale už je to kultivar Coca-Cola, který má jemnější listy, vypadá jak asparát a trošku voní. Je to na škodu, že tady ten pelíněk zmizel, proto já to nabízím lidem, že si jezdí ke mně pro řízky na namnožení a nebo jim to vozím na bylinkové kurzy. Tady ten pelíněk se může užívat delší dobu, užívá se dvě čajové lžičky sušeného pelínku, spaříme 250 ml vařící vody a získáme velice lahodný čaj. A další pelíněk, co u nás se pěstuje, a je to severoamerický pelíněk,
Je to Peliněk Ludvíkův, neboli Louisianský. To je vlastně základní vykuřovadlo severoamerických indiánů. U nás se tvrdí, že je to bílá šalvěj, ale bílá šalvěj je záležitost pouze Floridy, jinak indiáni celé Ameriky, včetně Kanady, používají tady ten pelíněk Ludvíkův neboli Louisianský. On se trošku plete, že taky trošinku doběla a mám ověřený od kamarádky, která žila s indiánama, že když tady ten pelíněk použila jako vykuřovadlo, tak ten trout vydržel nejdéle dýmit. Takže to je základní vykuřovadlo indiánů. Nicméně tady ten pelíněk můžeme použít v kuchyni nebo ve formě nálevu, taky na problémy se zažíváním, střevní parazity a velice dobře se pěstuje v našich klimatických podmínkách. Z dalších bylinek, na které bych neměl zapomenout, je nitrocel kopinatý. Nitrocel kopinatý roste velice hojně. Je to vynikající bylinka, která se používá nejčastěji ve formě sirupu, na kašel, na dýchací cesty, zevně, hojí rány. Je to prostě bylinka, na kterou bychom neměli zapomínat. Z dalších bylinek, co bych chtěl představit, je přeslička rolní. Zde lidé mají trošku obavu, jestli je to ta správná přeslička. Ono těch přesliček je více druhů. Ona je ještě další hojná přeslička lesní a ta vypadá jako asparát. Ale tady ta přeslička rolní je záměna pouze možná za přesličku bahení, ale přeslička bahení roste ve vodě a má zároveň i jalový výhon. U přesličky rolní je jalový výhon, takovej stvol, jak kdyby dohnědá konec a potom vyrazí druhotně tady ty listy. Jinak přeslička by se měla sklízet, aby pro člověka byla využitelná do konce června, na nejvyš tak do půlky července a užívá se ve formě odvaru. Všechny bylinky, co obsahují křemičitany, tak je dobrý odvar. A když to uděláme ve formě nálevu, tak ty křemičitaných se tolik neuvolní. A ve formě odvaru stačí dvouminutový odvar, vlastně ty křemičitany se uvolní a pomáhají lidem na dýchací problémy pro podělané tuberkulóze a potom vlastně, když jsou ledvinové kameny a zánět ledvin. Jinak přeslička se dá použít i ve formě koupelí na nehojící se rány nebo ve formě prášku, poněvadž je potřeba dodat tělu křemík. Většinou se dodává hořtík, vápník, vitamin E, ale na křemík se zapomíná. Ten křemík vlastně podporuje pevnost a růst nehtů, vlasů a podobně. Je to velice důležitý prvek. Jinak přeslička, když se použije do koupelí na vlasy, tak vlasy získají větší pevnost, takže nepotřebujeme tužidlo a lesk. Na zevní použití se dá přeslička použít i později, sbíraná třeba v tím srpnu. Na vnitřní je to ideální do konce června. Potom už ty křemičitany pro člověka jsou hůř stravitelný. Z dalších bylinek, která vlastně upadla v zapomnění, je tento nádherný kakos luční. Kakos luční ve formě odvaru nebo tinktury pomáhá na laryngitidu, potom pomáhá ve formě nálevu na bolesti žaludku a ve formě odvaru, aby se tam uvolnily třísloviny, tak pomáhá proti průjmům. Tady ten pelíněk má trošku hořkou chuť, takže to byl asi důvod, proč upadl v zapomnění. Z dalších bylinek, co tady máme, tak je jetel luční. A ten jetel luční
je úžasný, se užívají květy, ale u toho jetelu lučního, abychom ho poznali, musíme se podívat i na listy, že ty listy tam musí být jak kdyby fleky. Když tam nejsou fleky, tak je to jetel prostřední, anebo jiný tvar listu je jetel alpinský a ten se nepoužívá. Tady ten jetel vlastně pomáhá na kašel, na dýchací cesty, na sliznice a ve formě prášku, nebo když budeme květy pojídat, tak je to úžasný fitoestrogen pro ženy. Podobně léčivý je bíle kvetoucí, které určitě všichni znáte, co roste úplně všude, snáší sekání, a to je jetel plazivý, který doporučují, a třetí léčivý jetel je, ten si ukážeme někdy v létě, ten ještě nevyrostl, tak je jetel rolní, které roste na pískovnách a na suchých místech. On vypadá trošku jak slaměnka. Jaký je rozdíl v přípravě mezi odvarem a nálevem? Nálev je, že vlastně použijeme za bylinku, kterou když je sušená, tak dáme dvě čajové lžičky a zalijeme to vařící vodou a necháme to odstát 20 minut, poté scedíme a užíváme. To je nálev. A odvar je, že tam musí projít proces varu, takže bylinku dáme do studené vody a počkáme, až začne voda vařit. Musí tam být víc jak těch 100 stupňů. Předně pokračujte s další bylinkou. A další bylinka je kokoška pastuší tobolka. To je bylinka, která ve formě nálevu nebo prášku zastavuje krvácení, jak vnitřní, tak vnější. Jinak ještě tady u té kokošky jsou úžasný, tady ty srdíčka, tam je téměř znát paracelsovská medicína. Chuťově jsou vynikající a vlastně tady ten tvar těch srdíček, přiblížím, vlastně symbolizuje srdíčko, takže to pomáhá na vysoký krevní tlak a na problémy se srdíčkem. A tady ty srdíčka se dají jíst i jako potravina, náhrada pepře nebo jakýkoliv podobného koření. Z dalších bylinek, co tady je, to je bylinka, která roste na tvrdém podkladu. A je to rdesno ptačí pod známějším názvem truskavec. Tato bylinka ve formě nálevu pomáhá očišťovat organismus od splodin a posiluje imunitu. Ve formě odvaru se uvolňují křemičitany, takže tato bylinka pomáhá na kašel, dýchací cesty, na záněty ledvin a ledvinové kameny. Většinou ji najdeme na tvrdém podkladě, takže v nížinách je trošku problém se sběrem. Tam mají větší výhodu na horách a na vrchovině, kde je měkká půda, tak truskavec neroste. V nížinách roste ve městech, na chodníkách a u silnic, kde vlastně se nedá sbírat. Tak, další bylinka, teda spíš víceméně dřevina, na kterou se trošku zapomíná, tak je bříza bílá, může být bříza převislá a tady ta bříza vlastně její listy jsou výborný prostředek ve formě nálevu na ledviny, kde vlastně pomáhá a ledviny nedráždí, když jsou problémy nemoci ledvin, nemoci močového měchýře, ledvinové kameny a ještě svým močopůdným účinkem pomáhají při revmatismu, když je organismus zasolený. A další
ze stromu, co je úžasný, tak je vrba. Můžeme použít jakoukoliv vrbu. Nemusí to být jenom vrba bílá, může to být převislá. A u té vrby kůra obsahuje kyselinu salicijovou a ta pomáhá při revmatismu, při migrénách z chladu a pomáhá při horečkách. Jinak se dají použít i listy ve formě nálevu. Mají podobné účinky jako kůra, o něco slabší. Jinak na jaře, když tam jsou kočičky, tak fitoestrogen pro ženy a jako taková pilulka místo aspirinu. A co je úžasný, tady u té vrby, že když si uděláme nějaký věneček, prstinek, tak vrba je velice odolný strom, která regeneruje. Ona má ráda zmlazování a tady to zmlazování se přenáší i na člověka. Ale nemusí to být drastická mrskačka na Velikonoce, na holé zadek nebo holé nohy, ale můžeme si z toho udělat i nebolestivé prstínek, náramek, věneček, tam, kde prostě je nějaký problém, tak si z toho uděláme a přiložíme to na holé tělo. Na bylinkových kurzech někteří účastníci je bolela hlava, udělali si věneček, přestává je bolet, nebo prostě si udělali prsty, někdy, že bolel prst. Je to prostě úžasný. Ta energie prostě se přenáší z toho stromu i na člověka. Potom červen je měsíc růží. Tady mám na ukázku. Nejvonavější a nejléčivější růže na světě. Růže stolistá. Ona se kdysi pěstovala v zahrádkách a byla to léčivka číslo 1. Má účinky antivirové, působí proti covidu, proti počátečnímu viru HIV. Potom je to silný antidepresivum, léčí játra, pomáhá při léčení žaludečních vředů, pomáhá, když je střevní mikroflora rozházená, takový prostě jak kdyby všelék. A tady ta ružička vlastně, ona léčí i svou vůni. Oni se vyjádří v Gabriel Moyai, že ve formě eterického oleje pomůže zachránit lidi před sebevraždou, aby nemuseli skončit na psychiatrii. Takže je to vlastně nejcennější dar pro lidi, kteří už rezignovali, kteří už jsou jak kdyby zoufali a už jak kdyby ztratili schopnost žít. Květy používám ve formě lihové tinktury, anebo ve formě nálevu, nebo ve formě sirupu. Tato růže se kdysi pěstovala ve všeckých zahradách, ale tím, že ona kvete velice krátce, 2 až 3 týdny, je o něco větší, tak ji lidi vyhodili a nahradili čajohybridama, prostě aby jim kvetli od jara až do podzimu. Na některých starších zahradách je ještě stále vidět, ale už je vzácnější. Sám jsem ji zháněl 10 let, a nyní vozím řízky na bylinkové kurzy, nebo si ke mně lidé jezdí do Litovle pro řízky po odkvětu na namnožení. Takže lidi už přibývá, co ji pěstují a věřím tomu, že zas bude léčivkou číslo 1 zpátky v zahradách. Jinak ta ružička je úžasná v tom, že tady, když na ňu chytnu, ta vůně je okouzlující. Ona vlastně člověka zjemňuje, na něho působí příznivě a ona má tak vysoké, prostě nádherný květ, krásná vůně, takže tato růže nepotřebuje téměř žádné ostny, aby se musela chránit. Ona vyzařuje tolik lásky, že není potřeba obrany ostmy. Jinak byla hodně použita ke šlechtění, takže mohou být i
nějaké kultivary, které jsou trošku odlišně zbarvené. A ještě navíc je výhoda, tady u té růže, že je plně mrazuvzdorná. Ona častěji se používá růže damašská, ale ta ten květ nemá takovej plnokvětej. Takže to by vlastně tři nejléčivější růže. Stolistá, damašská, ale ta damašská je teplomilná, ta se na severu moc pěstovat nedá, kdežto růže stolistá vydrží i minus 30 stupňů. Proto je vhodnější na to pěstování. A ještě ten květ je plnokvětý. Z dalších růží, které jsou úžasné, je botanický druh růže bílá, Rosa alba. Tato růže má trošku odlišné léčivé účinky. Pomáhá na střevní parazity, jako jaterní bylina a na žaludeční vředy. Je to přirozený botanický kříženec růže damašské a růže šipkové. Ta růže šipková vlastně dodala tady té růži mrazuvzdornost. Užívají se květy jako u růže stolisté. Jinak nemusíte se bát používat, přátelé, i květy růží šípkových a těch ostatních, co kvetou. Že nejenom léčivé jsou šípky, ale i květy, na které se zapomíná. A růže, které mají lidé v zahradách, tak říkáte, že to jsou trošku jiné druhy a ty nemají takovou léčivost? Chápu to dobře? Určitě se dají použít, ale já jsem přesvědčen, že naše matička země, co nám dává v přirozené formě, než lehtěním, tak je to nejléčivější. Nicméně na čaj se dají použít i prostě ty voňavé čajové růže, když někdo nemá tu růži bílou, stolistou, anebo kdysi ještě se používala v minulosti, a to se mi nepodařilo zehnat, růže lékárnická, což byla plnokvětá růže galská, která má podobné léčivé účinky jako ta damašská a stolistá. Máte tam ještě nějaké bylinky? Už jsem nestačil dneska další. Já myslím, že jste jich nazbíral hodně. A jak jste mluvil o přesličce, vy jste říkal, že se to dá používat na vlasy, do koupele. Jak se to používá? To se jenom jako hodí do té koupele? Nebo... To se musí povařit, aby se uvolnili ty všemičitany. Povařit jako odvar. Potom nechat chladnout. A ta koupel je ideální, když má tak 35 stupňů na kůži a oplach na vlasy. Mají stejný účinek bylinky, pokud je natrháte čerstvé a uděláte z nich čaj, anebo je lepší je sušit? Nicméně čerstvá bylinka má větší léčivý účinek než bylinka sušená. Ale jsou tam výjimky, že bylinky třeba z čeledi pryskyřníkovitých a nebo z čeledi aronivitých, takže oni zasírova jsou mírně jedovatý, nebo s obsahem berberinu, takže sušením a tepelným zpracováním se dá použít léčivost. Jinak jako čerstvá bylinka, kromě tady těch výjimek, je vždy lepší čerstvá než sušená. A tam je potřeba, že ta bylinka obsahuje vodu, tak ne dvě čajové lžičky, ale třeba pět čajových lžiček do toho nálevu nebo odvaru. Dobře, děkujeme. A chtěl byste ještě něco divákům říct, co jsme zapomněli zmínit? Ať se nebojí používat léčivé dary naší přírody, to, co roste kolem nás v naší přírodě, a jsem přesvědčen, že pro náš organismus
Je to nejléčivější, co může být. Děkujeme. A děkujeme za krásný vzkaz. A vše přeji, jako ať všechny lidi, všechny bytosti této planety provází léčivá síla naší úžasné přírody. S úctou a pokorou děkuji. Děkujeme.